A pomalu, Jirko. Jiří, takhle nikdo nevidí, že to tam má. Počkej, tady máš ještě jsi na jednu zapomněl. No No, fuj, já to a mě teď, takhle jdej do huby, Jiří, pojď. Ne, jo. Ona se Jo, ještě se na to těší, jo. je docela dobrá, ne, Jirko? Ukaž další, ne, ty vole, teprve jedna, vole, to je. No lifní, Jirko, aby tam... Ale co by za to Somálci dali, vole? Jako špagetu, jako No ukáž, a cucí! To je správný, ty vole. Já. Počkej, koníčku, kde tam Ale pomalu, Jirko, teď, tady tu musíš trošku protáhnout, koukej, tady je taková mrštna. No to fakt žere, ty vole. Počkej, Gunnar, to je dobrý. A zkusí třeba polknout, viď, jaký to bude, jestli vyleze někdy. Tohle bylo dobrý, Jirko. Ještě tam máš jednu, ne? Jo, tady ty dvě, ty slupní ani nemusíš takhle natahovat snad, ne? To nestojí řazě. Ale ne, že se přežereš, vole. No. Počkej, Jirko, pomalu, ať to vyfotím. Dej si jenom do Máš tam ještě ať to nějakou? vyfotím. Takový malinký nudličky, Jirko. Jenom vyfotím. To už, no jo. No, Tak jaký byly? Měl bys to zapít vínem, Jirko. Co? Byli dost slaný. Dost dobrý. Já.